Krásný den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu naše oblíbené hosty, manžele Křížovi, Irenka a Karel Křížovi. Dobrý den. Dobrý den. Moc se těším na dnešní téma. Myslím si, že bude výživné s vámi jako vždycky v podstatě. Na dnešní hladění. A než se zeptám, jak se máte, jak se vám daří v téhle náročné době. A se tím bylo už to řečeno. Ten povzdy. Nebudeme upřímní. Daří se nám... Ne, víte, já to řeknu jinak. Jak to říkáme s oblibou, držíme pozice. To znamená, že ani o krok zpět, možná malinké kručky dopředu, ale držíme pozice, což je asi to nejlepší, protože se v tom odráží, ne, že bychom si chtěli vůbec stěžovat, to vůbec ne, ale zároveň chceme tím říct, že vnímáme, co se děje a prožíváme to. Stejně jako mnozí lidé tady v naší zemi, takže nejsme někde na obláčku nebo někde mimo scénu nebo mimo společenské dění, takže i nás se to dotýká, takže snažíme se držet pozice tak, jak nejlépe umíme v tom našem působení a snažení. Tak nám tomu pomáhá hodně asi to, že jsme hodně v přírodě, to nám teď dává takový to celé léto, které vlastně teď jsme měli před sebou, nebo máme už za sebou, tak bylo velkým asi jako sklidněním. A ta příroda a to, že máme zahrádku a že tam můžeme trávit čas, tak tam jsme čerpali hodně energie, hodně síly. Také jsme cestovali. Zjišťovali jsme, jak se tato země, jak v této zemi vlastně a i na Slovensku, jak se lidi mají. A byla to taková cesta, kdy jsme objevovali, co se změnilo. A zjistili jsme, že na některých místech se toho změnilo docela hodně. A někteří lidé nás potěšili, že jsou pořád stejně krásní a stateční a odvážní v tom, co dělají. Ale zároveň jsme teda i prožili smutné chvíle, kdy ta mediálně společenská současná situace, kočkovací manipulace je tak znát na některých místech, ať už na Slovensku, na Moravě i v Čechách, že je z toho smutno člověku. Bolí to, je to nepříjemný. A, no, ale o to víc si člověk uvědomuje, jak ta naše krásná země potřebuje jako každého z nás, aby ta veliká pozornost a láska vlastně k té naší krásné zemi byla tak obrovská a ta důležitost toho, abychom byli v propojení a drželi se pospolitosti, v laskavosti, ve smíru a v tom nelehkém čase, který teď prožíváme, že je to obrovsky důležité. Já bych možná naše povídání otevřela vizí nebo snem, který jsem měla něco napůl. A sice viděla jsem, že došlo ke střetu dvou sil, té temné, která nějakým způsobem drží lidstvo mimo vývoj, mimo evoluci a střetu světla, které právě se snaží vymanit lidstvo a planetu z těch starých dob, z těch starých struktur, z těch obrovských otěží. No a v té vizi došlo teda ke střetu, kdy za určitého velmi náročného průběhu vyhrálo světlo a mě fascinovalo, na tom asi nejvíc to, mě to fascinovalo vůbec, jak jsem to vnímala, že všichni světelní se konečně spojili a táhli za jeden pro vás, protože věděli, že bez toho by planeta nebyla získána zpět světlu, kdyby se nespojili, protože ta druhá strana byla velmi posílená a velmi agresivní. No, je to tak, jak říkáte, protože tohle je téma, který samozřejmě teď se dotýká úplně všeho, protože můžeme si povídat o spoustu krásných věcech. Můžeme si povídat o něčem, co nás povznáší, což povznáší, ale nemůžeme se tvářit, že to nevidíme, že se tady opravdu dějou věci, které vyloženě
lidi drží v područí a druhá strana se zase snaží z toho područí je vytáhnout. A samozřejmě tenhle ten střit energetický tady už je mnoho let, chvilkama to vypadalo, že už to bude lepší, pak zase ne, pak zase, že to bude. A teď to teda vypadá tak, že i my prožíváme, že to přichází do nějakého velmi průlomového bodu, který asi nebude, teď když budu mluvit za sebe, jak to prožívám, který nebude samozřejmě asi příjemný a bude to chtít daleko víc odvahy, daleko víc určitýho naslouchání a zároveň odevzdání se tomu vedení vzhůru. Protože abychom neudělali neunáhlené kroky, které by nás potom mohly mrzet, a my už teď nemůžeme udělat chybu, protože ta chyba, která... Teď jsme udělali totiž spoustu chyb. Lidstvo udělalo spoustu chyb. A ty chyby se vlastně odráží neustále v té nepokoře, v tom, jak jsme pyšní jako lidstvo, v tom, jak spotřebováváme. Lidi se nechtějí uskromnit prostě. Takže když bych to zjednodušil, pokora tady chybí, prostě zaměňují se cnosti za necnosti. A nějak se tomu uvěřilo, že to tak asi může jít a že nám všem bude dobře a že to nějak zvládneme, ale vždycky to je na úkor něčeho. Ať už na úkor přírody, zvířat, anebo vztahů mezi lidmi. Nebo svobody lidského ducha. Tak, anebo svobody lidského ducha, přesně tak. A teď je to v momentě, že je to opravdu úplně do nebe volající. Je to do nebe volající, do srdcí volající. Kdy srdečně, duši to cítíte. Já si myslím, že to cítí mnoho lidí a že samozřejmě se snažíme ve svých prosbách, modlitbách, meditacích, jak kdo to dělá, to přezářit, to prosvětlit. Ale zároveň já osobně cítím, že ta vaše vize nebo ten váš obraz, který k vám přišel, možná nám dává právě najevo v tom, že budou muset muži i ženy a právě v tom působení těch žen a v tom působení těch mužů, kdy ten muž pracuje trošku s hrubšími silami, takže se budou muset ještě víc jako projevit a možná, nechci to říct tak, aby si to někdo špatně vyložil, ale... Že to není o násilí? Není to o násilí, určitě ne, ale... Víte, až to přijde na náš práh, každého z nás, myslím práh vašeho domu, práh vašeho bytu, až to nejhorší, co se teď vlastně ještě neprojevuje, ale ono bude samozřejmě, protože ta euforie, která teď je z nějakých volebních výsledků a toho všechno, co se tady děje, to všechno rychle pomine. Protože tady se odehrává několik dějů současně a oni nás odvádí od pozornosti. Takže člověk sleduje jednu linii, ale nevidí ty další linie. A ne vždycky se nám podaří sledovat všechny ty linie najednou, abychom to poskládali a viděli, aha, tak tohle to je ono. A jelikož tohleto v tom veliké přehršli těch mediálních informací, kdy se vlastně navíc ukazují i pravdy, které byly utajované, a mezi tím se podsouvají nepravdy, lži a různé fabulace a různé prostě zmatení, aby člověk i v tom, že dneska se opravdu zveřejňují různě i vlády a různé systémy, různé společenství zveřejňují pravdy, tak my se v tom nevyznáme. Nakonec je toho tolik, že my nevíme, co teda si z toho mám vybrat. A ono to unaví lidského ducha. Ono vás to unaví. Nakonec potom člověk právě, že už je z toho unavený, nejenom, že je unavený z práce, z toho společenského systému, který člověku moc nepřidá a obzvlášť rodinnému soužití, výchově dětí, uzdravení se tak, jak bychom si přáli. Tak to donutí ty lidi, že to vzdají, nebo že spohodlní, nebo že poleví, nebo že schrbí ten hrb a teď si řeknu, tak to takhle vydržím, dožiju, ale ono to takhle nepůjde. Ono to takhle nepůjde a stále víc to bude tlačit na, myslím si, že teďko na muže jako takové, že se budeme muset prostě daleko víc jako sjednotit a spojit. A teď myslím na muže v tom smyslu, že ano, já vím, že v mnoha společenstvích, ať už duchovních,
alternativních a i společenských a politických nebo ekonomických, jakýchkoliv chcete, jsou muži, kteří by si k sobě v životě nesedli. Za určitých podmínek vůbec. Ale teď už si nemůžeme hrát na to, to se mi líbí, to se mi nelíbí, tady jde o život. Teď jde o život, jde o planetu, jde o přežití lidského ducha nebo lidské bytosti. A když tohleto propásneme, tak nevím, nechci říkat žádné prognózy, ale asi mi všichni rozumíte, nebo možná to cítíte podobně, že opravdu hlásné trouby z hůry už jsou slyšet, už zní. A pokud se na to trošku člověk naladí, tak bude určitě přicházet i inspirace, co dělat, jak se zachovat, jak se rozhodnout. A tady nám samozřejmě budou velmi nápomocné ženy v tom svém působení, protože bez nich bychom to my muži nezvládli. A hlavně my víme, že chceme ochránit naše ženy a naše děti, rodinu. Protože víme, že ta rodina prostě, vždyť to je něco nádherného. Když vidíte svoje děti vyrůstat, když jim můžete předat svoje zkušenosti, když je můžete něco naučit. Já jsem dneska, když jsme jeli sem, zahlídl jsem na jednom poli, jak se prohání listí. Vítr se do toho listí opřel a teď se ty listy zvedly a začaly se takhle hezky prohánět a jako doleva, doprava, teď se točily a pak zase doleva, doprava a tak dále. A mě tam naskočil obraz, jako když hodíte míč mezi 50 dětí, aby se začali s ním hrát. A teď za tím míčem všichni utíkají. Opět jsem slyšel ten křikot a jak se smějou, jsou radostní prostě. A teď prostě utíkají vlevo, vpravo, ten ho má, ten ho zase podá tady tomu a prostě doslova se radujou, řádějí a jsou šťastní, bezstarostní a věřejí, že někde doma, někde v práci je jejich maminka, tatínek, babička, dědeček. Někde je ta rodina, která je nenechá, aby museli prožívat něco hroznýho, aby museli, nedej bože, zemřít, aby museli opustit tenhle ten svět dřív, než si stihnou prožít to, co si potřebují prožít a v tomto životě. A když si tohleto, když jsem si tenhle ten obraz viděl, tak jsem tam měl radost. Viděl jsem tam, mě baví pozorovat děti, když si takhle hrají a jsou radostní, to je něco úžasného. A pak, když se právě podívám potom do té reality, nebo teď v kontextu toho vašeho obrazu, tak mám sto chutí teď vám všem říct, jako je nejvyšší čas na jako vzedmutí se, vzepření se, postavení se tomu, jasně říct, že ne, jasně vytyčit tu hranici, už dost, už nemůžeme prostě. Nevím, co to bude stát, nevím, jak se to bude dělat, ale nežijeme v demokracii. My nemůžeme spolíhat, že to něco za nás vyřeší a že někdo za nás bude bojovat a že někdo nám prostě vylepší naše životní podmínky. A nebo, jak se říká, že to bude ze spoda a že ty ze spoda ovlivní ty nahoře. Teď víme, že to tak nefunguje, že nakonec musí to přijít ještě nějakým jiným způsobem, ale hlavně to bude o spolupráci právě na základě těch nejzákladnějších lidských, opravdu lidských hodnot, a teď myslím lidských v kontextu toho láskyplného, ušlechtilého, opravdového, čestného, věrného, oddaného, všech těch hezkých cností, které vás dojímají, když třeba vidíte hezký film, vidíte toho hrdinu, hrdinku, tak vás to dojímá. A přitom to jsou jenom cnosti. A když tohle to dokážeme napříč společností, domluvit se, posadit se spolu, vyříkat si to, tak věřím, že máme šanci v tomto obraze, který může být i reálný, vyhrát, uspět. A je opravdu nejvyšší čas. Jak to vidíte vy, Irenko? Tak souhlasím s tím obrazem toho, že ta doba současná opravdu nás žene do takových
věcí, zviditelnění a možná ale to, že se to všechno takhle zviditelňuje, vlastně dává nám, vyplouvá na povrch pravda a my, když jsme v tom středu a jsme v tom vnitřním stišení, i přesto, že ty okolní věci na nás doráží a taky se nás nějak dotýkají, člověk taky přijde strach nebo přijde nějaká pochybnost, tak přesto, když si člověk udrží ten svůj vnitřní klid a to stišení, do kterého dokáže jako dovnitř sestoupit, tak v tom vidí nebo cítí, nebo vidí možná i klidnou jezerní hladinu a může se v tom dívat do toho odrazu, který přichází z hůry a ví, co má dělat. To je samozřejmě, chápu, hlavně úkol nás žen a cítím to sama pro sebe a za sebe, že to je aspoň pro mě a věřím, že i pro mnoho z vás, žen, který se na toto díváte, že to cítíte úplně podobně, že proto, aby muži cítili nebo věděli, co udělat, tak samozřejmě oni sami pozvedají, by měli pozvedat nebo pozvedají hlavu vzhůru a ptají se vlastně té vůle nejvyšší, co mám teď udělat. A my můžeme tou hlavou trošku pootočit a třeba, aby se podívali na určité věci a zvážili, jak určité kroky udělat, ale to stišení, to jako vnímám hodně důležité. A přesto, že to není snadné, ale... No pro nás určitě. to je jasné, ale jako všechno, co se jako cítím, že všechno, co se děje, je vlastně pro uzdravení, že... Já totiž, milí diváci, já když slyším stišení, tak já mám chuť křičet, žvát jako lev. Já. Opravdu jako lev tohoto národa, protože... Ale tak. Chápu i... A souhlasím s tebou. Já jako... úplně chápu, že muži mají chuť křičet, protože věřím tomu, že i některé ženy, někdy by člověk jako taky si říkal, vykřikl by teda. Ale víš, že musím prostě opravdu jít do té, jak mluvil manžel o tom, do té pokory, i do toho opravdu vidět věci reálně, vidět věci z vyššího pohledu, ze srdce, protože tam člověk, když se stiší a naladí se na to pozitivní a na to krásné, co k člověku přichází, tak tam vždycky naleze tu sílu k tomu, aby potom viděl ty věci jasněji, jak má udělat správně. Já bych tomu dodal jednu možná zkušenost lidstva. Doslova zkušenost lidstva, která tady je. A to, že si lidstvo i člověk jako jednotlivec dokáže zvyknout na cokoliv. Ale opravdu na cokoliv. A teď si sami položte otázku, proč. Věřím tomu, že na to brzy přijdete. Ale my už si nemůžeme zvykat teď na cokoliv s tím, že budeme moci jet někam. Nebo že tak si na to zvyknu, abych mohl dělat toto. Tak si na to zvyknu, abych teda měl tuhletu výhodu. Tak si zvyknu na to, abych... Ne. Protože jakmile si na to zvyknete, věřte tomu, že někdo posune ty hranice ještě dál a my si budeme muset zvyknout ještě na něco ošklivějšího. Ještě něco ošklivějšího, ale nám to pokřivuje charakter. Nám to pokřivuje naše lidství. Já jsem přesvědčený, že tohle to musí drásat spoustu chlapů a mužů, protože jinak by se... Běžně by to vyřešil nějaká pár facek, někde by dostal někdo nějakou pěstí a konec. A to popravil by se, vyhrál by a šlo by se dál, pak by se možná omluvili, řekl by, jo, měl si pravdu, tak teď to bude takhle jinak. Ale my jsme se dostali do takového paradoxního situace, kdy se lidi tady toho bojí. Jako, když se prostě nechceme se tomu postavit. A já potom až s údivem vidím, kolik odvážných žen je odvážnějších než muži. To si říkám, to je taky ukázka, je to zase něco je špatně, něco musí se ještě jako rychle, ale rychle dozrát, protože já nevěřím tomu, vážení diváci, že to, jak se teď žije na planetě Zemi a jak se teď žije v naší Zemi, že je to v pořádku.
A teď nemyslím, prosím vás, vůbec nemyslím na to, jestli vládne levice nebo pravice. To teď vůbec neberu. Ale celkově. Protože to je přece evidentní, že to je... To... Že lidstvo je nemocný. To je odrazem vlastně. To se odráží i v té přírodě, i ta planeta. Ano. Jsme překročili tolik věcí. Ano. Tolik věcí jsme překročili. Já jsem, teď možná malinko odbočím, ale asi to taky možná bude vypovídat o tom a možná to otevře mnohým oči. Já jsem si po dlouhé době teďko nedávno pustil ze zvědavosti, jsme si pustili český film, který, jak je na tom česká kinematografie, mě to občas zajímá, jak se posouvá, jestli nějakou v těch filmech není nějaká hezká myšlenka, nějaký poselství. Já jsem se zděsil. A to ne poprvé, už se mi to za těch pár let stalo několikrát, jak vlastně nejenom zahraniční filmy, ale i ty naše filmy, jak vlastně ty herci se zaprodali za různé role, které jsou tak hrubý, sprostý, vulgární, že nevím, jestli se dívám na film nepřístupno ne do 18, ale možná do 50. Jako. Tohle to jsou, přitom nám Čechům stačily náznaky. A my jsme se dokázali smát. My jsme dokázali z náznaků Vericha, z náznaku Horníčka, z náznaku těch našich všech herců a slavných Grossmana se Šimkem, my jsme dokázali z toho vždycky úplně jako vytáhnout esenci, která nás povzbuzovala. Ale dneska se dějou na filmovém plátně takové věci, tak ošklivé a zrůdné věci, že to taky není v pořádku a vytváříme vlastně myšlenkovou formu, kterou mnozí už to přebírají do sebe, berou to jako realitu a možná v toho chtějí žít, možná řeknou, teď to je to normální, tak v tom budeme žít, ale pozor, my už v tom žijeme. Ale je tady spousta lidí na této planetě, která v tom žít nechce, ale vážně nechce. Co s těma uděláme? Zavřeme je? Dáme jim injekci, aby rychle zemřeli? Nebo jako, co uděláme s těma lidma? To přece nemůžeme takové udělat. Takhle to přece nemůže fungovat. Já si s oblibou vychutnávám obraz přírody. Když se podíváte i tady, jak máte ten krásný průhonický park, různorodost stromů dokáže vedle sebe žít na věky věků pořád. A je jedno, jestli to je vrba s břízou, borovicí, dub, jasan, topol, javor, rostou vedle sebe, mezi nimi ty keře a říkáte si, to je, jak je to možný? Tolik různorodosti vedle sebe a dokážou ve stejný den prožívat podzim. Za chvilku budou ve stejný den, většinou to jsou ty slunovraty, přijde zima, tak všichni opadají. Na jaře zase půjdou do pupenu, pak zase to hezky vykvete v létě a všichni to dělají stejně, jako kdyby splňovali základní zákonitosti, principy svýho života úplně stejně, nikdo je neporušuje. Jsou tam jenom takový ty momenty o týden dřív nebo později, to nevadí. Ale je to takový zákon, je to zákonitost. A přitom každý život toho stromu je ale jiný. Já mám možnost to pozorovat, když pracuju se dřevem, každý den. Je to úplně jiný. Je to úplně jiný příběh, ale přitom splňují ve společnosti pořád dohromady to jedno. To znamená, já si představuju lidi. Každý máme ten svůj příběh. Tak ano, žijeme ho, chceme ho žít, ale měli bychom začít splňovat, a teď se vrátím zpátky na začátek, ty základní, opravdu ty nejzákladnější lidské hodnoty pro život člověka na Zemi. To jsou ty univerzální zákonitosti, které vlastně, když se člověk dívá do přírody, tak v tom vidí, nebo kouká na nebe, kouká na hvězdy, na planety, na vesmír a vidíš tam úžasnou dokonalost, úžasnou harmonii a řád. A tam nám ten řád nevadí, protože tam samozřejmě jsme rádi, protože kdyby najednou ta jedna planeta se rozhodla, že si půjde, a to už jsme tady, o tom jsme určitě tady už mluvili, ale tam to máme rádi, ale když se člověk jako na to kouká a chtěl by, moc bych si přála, aby se tohleto učili na to se dívat i děti, protože myslím si, že mnohdy by pro ně bylo lepší koukat takhle do průhonického parku nebo někde v lese nebo někde na nějaký kus krásné přírody, než do nějakých knih. Samozřejmě nic proti vzdělávání určitě ne, ale... Nebo počítačů. Ale ta, a nebo na nějaký šílený film. A nebo na nějaké šílený film. Ano, tak. Koukat do té přírody a vidět, nebo na hvězdy, do vesmíru vidět a vidět tam tu zákonitost, vidět tu nádheru, jak vlastně, kdybychom my takhle se učili žít, už od malička a vychovávali k tomu děti, tak vlastně to bude úplně nádherná jedna
Jedno nádherné radostné bytí pro všechny na celé planetě, a ona nás stejně k tomu všemu jako vede a ještě nám bude ukazovat určitě nějakou svoji sílu, která bude všechno narovnávat, která bude ty... Ale bohužel na tom je vidět, kdo tady lidem tahá za nitky, nebo kdo tady lidi vede. Ta energie toho konzumu, ta energie té zvláštní hmoty. A možná právě jsme na určitém rozhraní, kdy se má rozhodnout, kdo vůbec tady povede dál lidstvo. Jestli to bude tahle nebo ta druhá strana. Rozhodně. Protože takhle už to dál nejde. To drancování musí mít jednou svůj konec. Ano, je to tak. A jako já myslím, že tady bylo už tolik rozhovorů a bylo tady i před náma určitě jako mnoho krásných lidí, kteří mluvili o tomto jako a pořád do kolečka, ale teď je to opravdu ta vaše vize, o které jste mluvila a i to, co cítíme, že se teď děje ve společnosti, vede jenom k tomu velkému probuzení, abychom viděli vlastně ten... Já bych spíš řekl, že to vede právě k probuzení, ale že to probuzení, pokud jsme se nestačili probudit doteď tou klidnou, mírovou cestou, tak to probuzení teď bude nastávat bolestně. To určitě. Teď bude období, kdy budeme muset být, nebo někteří, mnozí, probuzeni bolestným způsobem. A ten bolestný způsob bude opravdu bolestný. A já neříkám to, protože bych to někomu přál, rozhodně ne. Ale víte, v přírodě má všechno svůj čas. A jak jsi hezky řekla, ten řád, to je tak něco, přesně, v přírodě ho milujeme. Podívám se na hvězdy, milujeme ho. My milujeme, vemte si tu jistotu, jak je krásný, že máme tu jistotu, že můžeme se spolehnout na to, že teď prožíváme podzim a že koresponduje z měsíce, že je říjen, koresponduje to i s tím, že se nějak biologicky cítíme, naše hodiny v těle říkají, jo, už to, za chvilku budou Vánoce a tady to. A teď si zkuste představit, kdyby to nebylo, tak se nemáte už ani možnost opřít o přírodu. Tak co by se dělo? To by byl takový chaos. Takže já chci jenom říct, že na tom řádu vesmírném, přírodním, v celém tom stvoření, je něco úžasného, čeho bychom se my měli naučit. Co bychom měli do svých životů jako přijmout, ale s pokorou. Ano, některé věci se opravdu musí dodržovat, ale přitom tam nestrácíte ani vůbec svobodu. Ale chtěl jsem říct tomu, že jak to probuzování může být bolestné. To probuzení může být bolestné. Tak teď ta doba vlastně je, protože, jak jste vlastně řekla, už jsme to tady řekli, na začátku taky, že takhle to dál nemůže jít. Já bych tomu možná řekla, to už je neudržitelné. A že my to možná hledáme v nějakých složitostech a v nějakých věcech, které musí být nějaký veliký, nebo musí se udát něco, ale ono to je právě v té jednoduchosti, no. Jako být jako ty děti, které vlastně se dokáží čist, nebo jako v tou čistou dětskostí a tou radostí dívat na věci a přijímat je a nechat je vlastně jako probíhat v tom přirozeném přírodním, v těch zákonitostech přírodních nebo v těch vesmírných božích zákonitostech. A že vlastně v té je ta jednoduchost. To je to ten návrat. Jeden duch pravdy musí být. Nemůže jich být víc. Když nás opravdu, jak bych to řekl, pokud se necháme neustále našeptávat různými duchy, tak těch pravd je spousta. A vy si nedokážete, ani nikdo z nás nedokáže brát tu pravou. Protože, jak jsem řekl, jak se dneska hodně zveřejňují ty věci, ty pravdy, nepravdy a podsouvají se, tak lidi fakt už nevědí, co je pravda. To je jako, když máte mnoho těch duchů kolem vás. A možná i to slovíčko jednoduchá. Musí být jeden duch pravdy. A pak možná ta cesta konečně bude tou nabíjející, tou ozdravující pro nás, pro všechny. V kontextu toho, že tady před náma byli ještě jiní hosté a na té chodbě jsem tam zaslechl jsem tam myšlenku a vzpomínku na Jana Amose Komenského o všenápravě věcí lidských, o poradě.
a tak dále, všechny ty hospisy a tak dále, souhlasím s tím, souzním s tím, ale, to nemáš ráda, když říkám ale, teď to musím ale říct, víte, nejenom Komenský, tady bylo podstatně daleko ještě víc lidských duchů, kteří pro nás vytvořili cestu a neustále věřím, že tam nahoře na nás koukají a že nám fandí a že přejou, modlej se a že pomáhají nám, jak jen můžou. Ale mě velmi vždycky mrzí, že kdokoliv používá slova našich velikánů, a teď je to opravdu, může to být klidně Masaryk, může to být Karel IV., Václav, jakákoliv žena, Eliška, nebo já nevím, všechny ty naše slavné ženy v té historii, Hus, Komenský, národní obrození, když si vzpomenete, a nebo ještě další a další, tak my nesmíme zapomenout, že mnoho z nich, skoro bych řekl, že většina, byli věřící lidé. A to je ten šerm. Rozumíte? Oni to nepsali a neříkali to s tím, že byli materialisti, jako jsme my tady. Že sbíráme věci. Oni to říkali a psali a posílali to do budoucna, ty své texty, ty své vize, s tím, že předpokládali, že ta víra tady pořád bude. A i přesto, že se víra nějakým způsobem člověku posouvá, vyvíjí, samozřejmě víme, že opravdu tak, jak to nastavil katolismus a ty další, že tohle to není ta cesta. Já vím, že to velmi, tohle to je stigma. Opravdu tohle to je velmi silné stigma. A moc mě to mrzí a bolí, protože když kdekoliv povídám nebo máme možnost vyprávět o duchovních věcech, tak jakmile použijete byť jenom slovíčko, které používají zároveň katolíci, křesťané a tak dále, tak to v lidech hned vyvolá strach a už vám nechtějí věřit. Takže se musí hledat nový slova, nová vysvětlení. A přesně jak řekl Komenský, a což musí teď fungovat o to víc. Jakmile máte nějakou ideu, vizi, sen, musíte udělat výklad. A ten výklad nemůže být rozumový, on musí přijít zároveň s obrazem. Protože ten obraz, co lidi potom zachytí, tak ten jim dá to přesvědčení, protože se probudí a uvidí to, jako když se díváte do zrcadla. Tam už potom není možnost uhnout. Maximálně můžete se nedívat. Ale a to je, teda, co tady ve společnosti chybí. A já se musím pořád, mě mrzí, že proč všichni ty lidé se stydí říct nebo neříkají, ano, já tady budu mluvit o panu Komenským, já tady klidně můžu mluvit o panu Janu, o Janu Husovi, zní to divně, co o pán Jan Hus, o Janu Husovi, nebo o komkoliv dalším, o Petru Chelčickým a další, další. Ale nechceme to jejich poselství slyšet proto, že byli věřící? Vadí nám víra v Boha? Víte, já si myslím, že stejně k tomu dojdeme úplně všichni, ale úplně všichni. A půlka bude možná Boha nenávidět, protože mu nebude rozumět. A druhá půlka ho bude rychle hledat a bude ho chtít. A teď nemyslím tím křesťanským nebo tím způsobem. Každý to máte, jak to bych, máte. Jo. Asi bych to neformulovala do tohohle slova, ale do toho světlo. Všeobecně. Něco. Já to používám jako slovíčko Bůh, takže to jsem nemyslela. Tak to mám Ne, já jsem reagovala na to křesťanství. Jo. Že bych jako nepoužila bych tento pojem, protože jsou tam mnoho. Chápu. Je tam prostě církev. Tak, ano, to je nebo, prostě. Nebo lidé, kteří abych někoho nezranil, protože mám tam spoustu přátel. Ano, to protože si, protože to mnoho lidí může jako se za to schovávat. Jo. A pak doma si dělat, že nikdo nevidí žít nějak. Tak jsem to nemyslel. Myslíme tu instituci, vy všichni víme. Tak, no, přesně. Tady skoro bych řekl úřad. Ano. Jo, ale nemyslím, je tam spoustu skvělých lidí. A sázím i na ně, že se přidají a že nám v této poslední fázi toho střetu světla a toho temna, že nám taky budou pomáhat a že pomůžou. A že si nebudeme nic vyčítat a že nebudeme říkat, proč ty to děláš takhle a proč ty si Boha představuješ takhle a takhle. To ne. Ale jenom jsem chtěl říct, že s ohledem na ty velikány, o kterých se taky mluví a hodně lidí se k ním upíná, napojují se na ně. Prosím vás, nezapomeňte na to, že opravdu oni byli věřící. Hluboce věřící. A tady se ale o tom nemluví. Já vím proč, že jsme si to řekli proč. Ale není čas na to začít o tom mluvit?
Není čas o tom mluvit a přestat se stydět za to říct, já jsem věřící. Já bych si přál, aby těch věřících bylo kolem nás víc, ale tím novým způsobem, nebo tím svobodným, jo, prostě. A samozřejmě tam s tomu patří spousta věcí, ať už těch nových objevů ve vesmíru, tady nejsme sami, tady těch planet je víc, a já věřím, že tady je víc obydlených planet a spoustu dalších, ale to mi nebrání k víře. To nebrání k tomu, abych o to víc potom mohl právě se napojit na tyhle ty krásné proudy. A možná i budou potřeba ty statečně a odvážně a i bojovný, abychom to potom tady ty naše krásky a ty naše děti ochránili. Jako. Já nevím, jako... Já bych možná chtěla ještě vsunout, že ty poslední dva systémy, kapitalistický a komunistický, vlastně záměrně ničili víru v Boha. Ano. Každá ta strana má svůj důvod. Že jo? Ty chtěli, aby lidi víc konzumovali, aby ano. se odklonili od ducha k hmotě. A ta druhá, aby šli cestou jiné idei, ale ne té nejvyšší. A že vlastně těch 40 let, možná 60 let, usilovný práce na tom, aby lidstvo zapomnělo, je tady nesmírně znát. Je to pravda. A to si musíme uvědomit. Je to tak, no. Že vlastně celý systém jde proti jednotlivci, každému člověku, každému z nás. A moje babička, ta byla silně věřící, tak vždycky takhle kroutila hlavu a říká, já nevím, jak vy bez věrci dopadnete. A já jsem vždycky říkala, aby to systém po nás chce. A běda mě, když třeba bych ve třídě řekla, my jsme doma věřící, já bych to hodně schytala v třídě. Chápu to úplně, ale přitom za nás dva můžu říct, že kdybychom neměli víru, já si nedokážu představit, že já bych nechtěl žít dneska bez víry. Nechtěl bych bez toho žít. Protože by chyběl smysl života. Přesně. Ale i to, že se vlastně člověk v těch situacích a chvílích, kde to zrovna nevypadá růžově, prožívá člověk nějaké bolesti, tak. Nějaké trápení, nemoc, nebo nějakou smutnou událost v rodině, ať je to nemoc nebo smrt, tak to jsou vlastně všechno věci, které nám pomáhají, nebo ta víra v to, že jsme neustále spojení s Boží pomocí a že nikdy nejsme sami, tak to nám vlastně dává ten vnitřní mír a ten klid, nebo ten klid. Ten pocit té důvěry toho, že a i tu sílu k tomu, abychom to překonali, to se tak těžko popisuje, ale je to něco, co když se člověk naladí, tak jednou cítí, že do něj vstoupí vlastně ten klid, to světlo, ten mír, ten domov. Ano, jo. Ty to řekla krásně, protože je domov. Ano, vrátit se domů. Ano. Protože o tam teď vlastně nám právě přichází jakoby i ty pomocníci, ty světlí duchovní průvodci, který vlastně se nás skrze ten náš cit, který když opravdu nenecháme těmi okolnostmi nastavenými touto společností, si ho nenecháme zakalit, nenecháme si ho vzít, tak vlastně v tom citu, v tom srdci, nebo ať cit každý představí v tom, že v tom srdci, v tom citu, vlastně tam se nachází i spoustu odpovědí. Ono s tímhletím přišlo mi jak jste říkala, že nám to zakázali, jasně, protože 60 let, už to tak bude, víš, ten zvuk, vlastně i tady od ty sametovky to bylo to samé, tam se nic nezměnilo. Ano, my máme šanci se setkávat, můžeme se svobodněji mluvit, je spoustu festivalů a spoustu lidí se probudilo a knihy se sem začaly vozit a spoustu filmů jsme začali vidět a jsou semináře, workshopy, což je skvělý, je to paráda. Ale jsme se spolu bavili tady ještě předsáli, i mezi duchovními lidmi je rivalita. Soupeří, závidí si, nepodporují se, jenom protože on to má jinak, nebo tady to, ale to je zase možná odraz toho, proč teď jdeme do takového, jakože ten trichtýř se zužuje a my jdeme opravdu do momentu, kdy se bude muset všechny tady ty věci vyčistit. Vyčistit mezi všemi věřícími, usilujícími lidmi ke světlu. Já nevím, jak to jinak říct, aby to nikoho se to nedotklo. Musí si oni už přestat
jak bych to řekl, zlobit se jeden na druhýho, nebo podat si ruku a chtít opravdu sjednotit tu sílu. Na podstatných věcech, které vlastně můžou zachránit lidského ducha. Stejně jenom čas ukáže. A Ježíš řekl krásnou větu, mimo jiné, ten jí řekl spoustu. A ona je, vždyť podle ovoce je poznáte. Tak to jako kdyby, tak nechme to času. Nehádejme se, kdo má větší nebo lepší víru, nebo kdo je výš nebo míň, mezi těmi duchovními lidmi. My potřebujeme ten duchovní, to záření sem přitahovat a jako splétat. O to víc. V tuto dobu. Tak se nehádejme, kdo, kdy, kde, jak, s kým, co. Ale protože čas a naše skutky ukážou teprv, jaká byla ta víra. Ano. A to světlo, které vlastně které společně můžeme přivádět pro tuto zemi, zrovna v tomto výjimečném a vzácném čase, kterého jsme se směli narodit, tak vlastně o to víc je to důležité, aby se ty věci mohly začít měnit k lepšímu. Protože když se člověk podívá do historie, tak vždycky stačilo temno jenom to, že nemuselo ani pořádně zasahovat, jenom hodilo nějakou kost a teď se věřící začali prát a jsou zaměstnaní. A my můžeme, a věci se odvedeme pozornost a my tady zatím schválíme v České lékařské komoře zákon, že všichni doktoři musí být od prvního tehdy a tehdy na očkování. A to je jenom příklad. Jo, ale já to trošku převádím do té reality, já bych totiž nechtěl, aby všechny tady ty rozhovory si lidi říkali, oni se baví o něčem, čemu já nerozumím, co se teď reality netýká. To se týká, my jsme pořád tady na zemi, pořád v této realitě. Sednu do auta, jdu domů, zítra jdu do práce, mám spoustu povinností, jako já, tak moje žena, naše děti musí do školy a tak dále. Pořád je tady spousta povinností. Jsme v reálu, ale součástí toho reálu se musí stát to naše přesvědčení a naše víra. A když to není víra, zatím třeba v něco, že já to neumím, já to nevím, tak aspoň víra v lidské hodnoty, v to nejušlechtilejší a nejpravdivější, čestnější. Vy se máte rádi, když jsou děkuči vám pravdiví, čestní, féroví, když vám pomůžou, když vám nelžou, když jsou prostě, někdo by řekl, když jsou prostě fajn. No ale když tomu nebudeme pomáhat, každý svým dílem, tam, kde jsme, tak to může být hodně bolestivý, hodně smutný a troufám si teď říct, to jsem říkal už na jiných schůzkách, neveřejných, že téma smrt bude tak aktuální, protože si mnoho lidí bude přát vědět, jak je to po smrti. Protože to bude pro mnoho lidí, kteří se nedokážou vypořádat se smrtí svých blízkých, vypořádat, že to bude nečekaný. Rychlý, jestli opravdu po té smrti něco je nebo není. Protože kdybychom totiž my nepřišli nejenom o víru, protože my jsme totiž s tím, jak jsme přišli o tu víru, přišli i o tom, o vědění, co se děje po smrti. A mnoho lidí si myslí, že tím je to konec. Ale jakmile zjistíte, že to není konec, že to pokračuje dál, a teď nebudu to rozšiřovat, tak v tu chvíli váš život dostává úplně jiný význam. Jiný rozměr. V tu chvíli najednou se mnoho lidí už nemusí tolik bát. A když potom víte, že se na té druhé straně můžete potkat a že ten čas tam zase plyne jinak, tak... A že v tom je vlastně obsažena zase ta jednoduchá věta, co člověk zase je, to vlastně sklidí, že tak je to vlastně, a že se to vztahuje nejenom na tu naši realitu teď, ale že to je právě, že si to člověk, že to je vlastně vesmírná, jako je to zase jeden ze zákonů, který právě přesahuje světy, prostě celé stvoření, nebo který je vlastně v celém stvoření. A když teď nic neuděláme, kdokoliv, tak věřím, že se člověk potom probudí v místě, kde bude zase nic nedělat. A bude to jenom ve stejné radosti. Takže my musíme něco začít dělat, aby se to odráželo, aby se vlastně naplnilo i to, své poklady si střádejte v nebi. A ne tady. A poklad neznamená, jako, že něco budu tady, nějaké věci. Ale poklad to jsou činy, to jsou ty spolupráce, to jsou ty vzájemnosti, které člověk prožívá, ať už doma, s manželkou, s dětmi, s přáteli. I teď tady ve studiu. To je ta energie, která se vlastně teď tady sice vytvoří, ale ona se nestratí. Ona jde s náma na druhou stranu.
a i z ní budu moc čerpat. I ona mi bude pomáhat. A ona se potom vlastně se tím osvětlí nebo uzdraví vlastně pojem jako smrt, jako taková, že lidé slovo smrt tak se bojí, mají pocit, že to je něco, o čem se nechtějí bavit, co radši jako to až přijde, tak to budu řešit. Ale tenhle ten pojem vlastně díky tady tomu, kdyby člověk viděl ty věci jako v těch širších souvislostech, tak vlastně i ta smrt by byla jakoby oslavou, nebo všichni, kteří jsou na to jako zúčastněni tomuto prožívání, tak je vlastně, by mohlo být v mnohem větších kvalitách a uvědomění a prožívání. To bylo úplně nádhera. Aby jsme právě zase u toho systému, že kdyby lidé věřili a věděli, tak by se nebáli smrti. Ano. A protože nevěří a nevědí, tak se bojí smrti. Tak. A tím jsou úplně ideálním materiálem pro systém, který pracuje s jejich strachy. Přesně. To řekla krásně. Jakýkoliv majetek, jakýkoliv materiál vlastně jako zalepí tu prázdnotu, něco vevnitř. Ten hlad toho ducha. No, já se teď třeba můžu přiznat, že jenom příklad, asi to znáte, že já mám za poslední dobu pořád potřebu si ládovat nějakou čokoládu, ale to, protože jsem tak nervózní z toho, co se děje, že si někdy jdu koupit i bombony do krámu. A že si koupím nějaký žele bombony a prostě a jo, stane se to. A že to musím, dám si to. Pak to si říkám, mám taky ráda bombony. Ale nedělal jsem to, no, protože já musím se krotit a tady a ten cukr mi trošku uklidňuje. Říkám, ještě počkej. Protože samozřejmě nemá cenu teď udělat za sebe mučedníka. Protože obávám se, že kterýkoliv mučedník by se teď objevil, tak by, víte, jak by to s tím dopadlo? Proběhl by ve zprávách, že tady někdo se stal mučedníkem a takhle. Takhle by to dopadlo. Tím a tím pohybem. Souhlasím. Takhle rychle by zmizel ze scény mučedník, dnešní mučedník, kterýkoliv. A nahradila by ho zpráva, že někde někam můžete, že se něco slevilo, že 3+2 zdarma, na Kanárský ostrovy děti zdarma. Takhle rychle by to dopadlo s tím učedníkem. Možná pár lidí. A to je děsivý, víte? Souhlasím. My se tady vlastně celou dobu bavíme o víře a o vědění. Vědění znamená vědět vlastně něco víc, než jsou základy. Je tady ještě jedno téma, který si myslím, že je stejně důležité, a to je srdce, lidské srdce. Protože já znám lidi, kteří třeba nejsou věřící, ale mají otevřené srdíčko. Tu pravdu cítí srdcem. Třeba nemají takový příjem z hůry, ale cítí ji srdcem. A já si myslím, že to je taky velmi důležitá hodnota. Velmi. S tím souhlasím, protože už se nám jako mnohdy stalo za naší éru. Naší duchovní pouti nebo cestě životem, že jsme potkali člověka, který se jako nehlásil k nějaké víře a ani jako neříkal, že je věřící, ale zachoval se tak, že... Velmi lidsky. Velmi lidsky a tak, že... Vypředčil kolikrát člověka, který je duchovní, si myslí, že je věřící. A... Rozhodně, já s váma souhlasím, protože my jsme srdcaři. Jako já věřím, že v Čechách je hodně srdcařů. Byť dokážou prásnout na stolu, můžou to být chlapi jak hory, prostě, ale že nakonec potom ten chlap prostě má někde kus toho citu, že ho to dojme a řekne jo. A to srdce mu řekl, poví, co má udělat a on to udělá. Jako. Ta lidskost. A to je ta lidskost. Jako to je to, že nakonec... Víte, srdce je vlastně možná poslední pojistka. Abychom opravdu jenom neříkali, co to je dobrá otázka, abychom jenom neříkali, nebo jako nemluvili o lidech, kteří mají víru a kteří mají nějaké vědění a tak dále a nevynechali tady ty lidi, kteří to mají jinak. A je jich velká spousta. Ale srdce právě může být tou obrovskou pojistkou, záchrannou pojistkou pro tuhle tu planetu, že lidi, co si nevědí rady s tím, co teď tady třeba, nebo jak to uchopit, jak se to toho teď našrobovat, to nemá, ne násilím, vůbec to musí, buď to přijde, nebo nepřijde, nebo nějak člověk to cítí, vnímá, ale to srdce je tou pojistkou, že nakonec v tom citu si porozumíme.
Protože na těch opravdu, já v té jednoduchosti, jak jsi říkala, si nakonec musíme porozumět. Já nevěřím, že si v té jednoduchosti nakonec porozumím tady s kameramanem, s dalšíma lidma, že tam nevidím, protože věřím, že nechceme přece válčit, chceme taky žít, chceme tvořit, chceme mít práci, která nás baví, chceme se smát, chceme, aby příroda nebyla zničena, aby jsme nedrancovali, aby prostě jsme byli zdraví a zároveň teda, abychom nezapomněli, že můžeme i děkovat vzhůru, různými způsoby, někdy v tichosti pro sebe, jen tak jako říct, jo, děkuju ti, pane. A konec, člověk nemusí. A víte, co mi ještě napadlo? Napadla mi jedna věc tady s tím, co jste teď říkala. Protože jak nám vlastně vzali tu víru a i to vědění, tak nás vlastně dostali do momentu, kdy jsme se stali, a teď mě dobře poslouchejte, je to taková hříčka. Člověci. Ne člověky. Člověk. Ale člověci. A v tom kontextu, že my sbíráme věci, pachtíme se za věcma, kupujeme věci, záleží nám na věcech, s lidmi zacházíme jako s věcmi, se svými přáteli zacházíme jako, a s manželkami kolikrát jako s věcmi, s dětma zacházíme jako s věcmi, tak se nedivme, že systém s náma zachází jako s věcí, která je skoro neživotná. To znamená, že dneska ukrojím tenhletem zákon, to jsou jenom věci, oni to přijmou. Tenhletem zákon za 14 dní, jsou to jenom věci, oni to přijmou. Oni nemají ani cit, jim je to jedno, ale dejte jim najíst a to je. Jak do auta, když dáte benzín, tak popojede a zase konec a pak jako ne. Opravdu, že víte, jako, že jsme člověci, sběratelé věcí. A pak se stáváme věcí i pro ně. Ano. A tak se nemůžeme divit, že s náma zacházejí jako s věcma. Ale my jsme živí bytosti, které mají i cítění a mají i duši. A se zvířaty zacházíme jako s věcma. To je úplně hůř. To ještě hůř, to je katastrofické. Ale zase to je paradox v tom, protože nemáme že srdce. Protože my vlastně jim to jako dovolujeme, že... No. Že pořád si neuvědomujeme tu podstatnou věc, že pokud člověk začne sám u sebe a neprobudí v sobě toto vnitřní poznání, to, že jsme lidské bytosti, které disponují s obrovskou silou, že mají svoji jako svobodnou vůli, kterou když vřadí do těch přírodních zákonitostí, do těch vyšších zákonitostí a božích zákonitostí, tak se dají věci proměňovat obrovsky rychle. Ale my jsme se dostali do té fáze, že jsme vystrašené bytosti, které vlastně jsou zbavené své vlastní vůle, kterou podřizují jenom tomu hmotnému nebo tomu... Skoro bych řekl své právnosti. No, takže my sice nadáváme nahoru, jak to tam je jako špatný, jak se to vede, ale ta pravda v tom, že vždycky to, co je nahoře, je výsledkem toho, jaký to je dole, tak já věřím a proto cítím, že apeluju na všechny lidi, kteří to cítí podobně, abychom se modlili za naší zemi, abychom posilovali se v tomto poznání toho, že abychom se probudili, abychom tu touhu po tom dobru, vlastně po tom chtění a touze po dobru, po té laskavosti, po té harmonii, po tom míru, po tom štěstí, po té lásce, tak vlastně to je to, co vlastně by mohlo jako opravdu hory přenášet. A věřím, že za toto má smysl se modlit, aby se lidský duch probudil a otevřel se světlu vzhůru a poznal ty své poklady, které do něj Stvořitel vložil a budou se dít zázraky. No a co uděláme s tím, teď se to valí do toho bodu průlomového. Ano. A to, co jsme si vyprávěli třeba včera nebo dneska, že to nepůjde asi tou cestou, takhle, že se nevyhneme. Že to nepůjde cestou nejmenšího odporu. No. A že to bude spíš tou cestou, že ta bestie, ta příšera, která nás tady otravuje, teď jenom hypoteticky, jako pro ten obraz,
ta nám to zadarmo nedá. Hmm. Ta se nestáhne někam do jiných krajin nebo na jinou planetu. Ne. Prostě ta bude do poslední chvíle. Určitě. Do poslední chvíle prostě... Ale všechno toto nás protože vlastně vede. Protože jsme její věci. Jsme věci. Ano. Jsme její majetek. Ano. Majetek. A právě jako... proto, když se stane to, o čem jsem hovořila před chvilkou, tak se můžou ty zázraky dít, ale ono vesměs tady ty, no, tato musel... situace, která teďko je v tom současném dění, tak stejně v tom je toto nad tím a vlastně to vede k tomu podstatnému. Ano. Přestože to tak bolí, přestože bude ještě utrpení, budou věci, které třeba bude mnoho lidí bolet, ale stejně to vede k tomu podstatnému, k tomu určitě probuzení lidského ducha. A pan Karel to myslí tak, že tím probuzením to začne a tím činem to skončí. Protože když se probudíte, ale, tak najednou si uvědomíte, co se děje a chcete si vzít svoji svobodu zpět a své srdce zpět. Protože probuzením lidského ducha a probuzením lidskosti, čili srdce, to pak bude pokračovat, akorát, ale ty činy tam stejně musí tam být. Určitě. Akorát, že já musím připomenout, už není vůbec žádný čas. Ale vůbec. S naprostou jistotí. Teď to půjde jedno tak rychle za druhým, že se nebudeme stačit ani divit. To znamená, že teď to musí za pochodu. To znamená, že za pochodu budete muset zrát, za pochodu budete muset jednat, za pochodu se budete muset naučit spoustu věcí. Protože a mnoho lidí už to dělá. A mnoho lidí, samozřejmě, já to o tom nepochybuju. No. Ale jenom, aby z toho nevyvstal jenom ten pojem, jenom ty ten obraz. Tak, tohle to jsem chtěl říct, ano. No to ne. Protože od roku už 16, jak dlouho je Evolution? 16 let, 15 let? Festival? Nebo 20? Ten nedávno slavil 10 let, takže taky 12 let určitě. 12? Já bych skoro řekl víc, ale asi... Možná 15, 16. No, taky, když to vezmu od... Moment, 15 let, takže tak teď to bude 16 let, no, zhruba plus minus. A beru to jenom z toho důvodu, protože festival Evolution známe všichni. Skvělý festival, děkuji Ctiradovi a zdravím ho. Že, a všechny ženy, co to tam krásně jako tvoří a že to ustály až do toho letošního roku a věřím, že to posunou zase dál a že to pojede. Tak jenom na tady tom festivalu si uvědomuju, kolik tam bylo lidí, kteří tam získali nastartování, tam se prohlubovalo to jejich probuzení a tak dál a tak dál. Ale zároveň tam taky kolikrát bylo řečeno, že si to vymodlí, jako v různých těch přednáškách a těch to vypadalo jako, že vlastně stačí, že budeme jenom meditovat a že to nějak přijde. Ale teď vidíme, že to tak není, že to chce ještě něco, ještě tam v tom našem snažení chybí ještě nějaká ingredience a ta ingredience nepřijde od někud a že to za nás udělá. My jsme si udělali na té zemi nepořádek. My jsme udělali spoustu válek, my jsme se na spoustu věcí jako přihlíželi, spoustu věcem jsme jako nedávali pozornost, protože jsme zrovna chtěli něco jiného a spolíhali jsme na zlojedy a zloduchy. A nechtěli jsme to vidět. Takže ten nepořádek teďkon se jenom hmotní, to světlo vlastně jak přichází, tak on nám ho zviditelňuje stále víc a víc. A ono to bolí samozřejmě a ono jak to temný najednou víc vidět, a my ho poznáváme, že to je vlastně, tak ono začne vlastně o to víc útočit. Protože čím víc ho poznáte, tak tím víc jste přesvědčený, já ho nechci. Jdu proti němu. Budu proti němu prostě dělat cokoliv, aby jsme to zvládli, aby jsme vyhráli. A tohleto jsem bych chtěl tím dneškem jako trošku posunout. Že já nevěřím demokratickou cestou, že se to zachrání. Nevěřím ani tomu, že se to vymodlí a vymedituje. A nemyslím to špatně. To nevěřím, ale nemyslím, že by to nemělo být. To je pořád součást samozřejmě. Ale věřím, že tady ještě pořád chybí něco. Nějaká Činy. Asi ten čin. A vy to správně cítíte jako muž, že jo? No, a žena tady má svoje místo já to teď, a muž taky. No, já teď vůbec několik týdnů mám... A pokud vy budete meditovat, tak je zle? No, když budete jenom meditovat. Já bych nemohl, mě by to dekon dostalo, protože já cítím, že prostě... Víte, to jsou takové určitý vnitřní volání nebo znamení, kdy cítíte, že prostě, že nemůžete tu bdělost a bdělost... Jenom stav bdělosti není o meditování. Stav bdělosti, že máte všechny smysly tak vyostřený na maximum, všechny kontrolky. Ale nejenom myslím fyzického těla, ale i toho jemného těla.
kdy vyciťujete jemné energie, to znamená, že dokážete sklidnit mysl na určitou úroveň, kdy nepřecházíte ještě do meditace ani do nějakého jiného duchovního stavu, ale kdy si právě pevně uvědomujete svoji bytost a uvědomujete si, že jste na zemi a teď si uvědomujete ty energie na zemi. A tím vyciťováním teď vidíte, jak se jako přelejvají, jak to lidi mezi sebou nosí, jak se to předávají nevědomky nebo vědomně, co lidi sebou přináší, jako kolikrát za energie někam do prostoru nebo tady to. A to, když muž začne cítit a vnímat, tak tam nemůžete prostě. A vidíte to. Jako když vám někdo ukáže prostě do zrcadla něco, co jste nechtěl vidět, tak pak už jste v takové pozici, jako, že to chcete, že musíte být obranář, nebo že... Jednat, nebo tak, no. Teď ještě nevíme, jako, nebo nevíme, víme asi, ale... Tak teď je to o té spolupráci, no, o tom tak. Spolu hovořit, nacházet společné, nebo jak to říkal Menský? Ve společném jednota. Tady bych teda v tomto citátu musím teda říct, že já bych tady s Komenským takrát polemizoval. Ale možná je to proto, že jsem nepřečetl úplně všechny jeho díla, protože on myslím říkal ve společném, nebo ne, to řekl, nevím si, Komenský nebo Masaryk. Ale tak ale jako tak jsou pan Mahler na české konferenci. Ve společném jednota, v rozdílném svoboda a ve všem ostatním tolerance a láska. Ale já vidím, že to nefunguje. Protože společném jednota, to si dokážeme představit. V rozdílném svoboda, a teď si ale pozor, kolik je rozdílných pohledů na to, jak já vidím svět, jak já chci svět, rozdílných názorů na to, jak by svět měl vypadat a tady to, a proto jsme tam, kde jsme. Takže zase tady ta rozdílnost, a pravděpodobně je to v tom, že Masaryk předpokládal, že zůstane vědění o víře a o vyšším vědění, že zůstane ve společnosti. Tam ještě bylo. Určité... A on s tím taky jako často pracoval. A bylo mu to vyčítáno. A že jsou zákonitosti, které se jako nikdy nepřekročí, ale že takže se... V této... Já bych dneska řekl, že společném... Že v rozdílném svoboda. To bych dneska neřekl. To bych neřekl. A ve všem ostatním tolerance a láska musel bych vidět, co to všechno ostatní, co tím je myšleno. Protože tady se totiž otevřou tak obrovské možnosti toho, že zase co se stane. Ta bestie, to temno prostě, aha, mám otevřený dvář, ty dvířka. Tak tam proklouzne a začne škodit. A lidský duch samozřejmě, ono, my jsme nastaveni tak, že si rádi ulevíme, spohodlníme, něco přehlídneme prostě. Člověk se nedokáže vždycky udržet v nějakém naladění, aby to vycítil správně, aby... A mohl by, určitě. Takže spoustu tady těch věcí bych jako dneska už byl bdělý. No. Asi je to obava o tom, možná je to proto, že co se teď děje, víte, jako, že teď je to tak bolavý. Jo. Muž není mužem, žena ženou, no, kdy není normální, aby byl muž a žena. Tak, no. To jsou témata, které tady nebudeme otvírat a víme, že nás bolí, protože je to proti přirozenosti. Proti tolika zákonitostem, že... To bych ráda nechala na příště, no. Myslím, že na to určitě bude spoustu času, ale já bych se chtěla vrátit k těm činům. Myslím si, že už jenom to, jak třeba když se procházíte po ulici, nebo vaši známí se nějakým způsobem chovají a třeba dříve jsme přihlíželi a nějak to tolerovali, možná už je čas říct, hele, zkus se zamyslet to udělat všechno jinak, nebo to dělat tak a tak. Co ty na to? Je to nějaký pokřivený a to by to škodí a škodí to celému tvému okolí. Nebo když vidíte, jak třeba někdo vysype někde na skládku něco a taky říct, prosím vás, to v žádném případě... Rozumíte mi? Rozumím. Že i to jsou, i ty v tom každodenním životě, no. Takovéhle malé činy jsou velký činy. To je taky jedna z velkých bolestí, které prožívám, když jdete do lesa a někdo si dá tu námahu a on tam přineze ledničku. Přitom v každém sběrném dvoře vám ji vezmou zadarmo. Nemusí za to platit, rozumíte mi? Tak si říkám, co to je za tvora? Neřeknu člověk, ani lidskýho ducha. Co to je za tvora, který dokáže takhle vyvíjet ten odpad do lesa? A nebo jak říkáte, že prostě někdy jsou to drobnosti ve společnosti, někde kolem paneláku, sídliš nebo někde. A udělá nějakou zbytečně ošklivou věc, tak si říkáte, proč? Teď už je to tak zřejmý, jako. Tak
To je bolest. Inspirujeme druhý svým konáním a svým jednáním. Přátelé, a když můžeme, tak samozřejmě. Co se týče činů, já si myslím, že nebo jsem zaslechla, že jako minulý rok, tak i letos plánujete betlémské kapli na Slunovrat. Vaše, já nevím, jak to mám nazvat, světelné počínání? Ano, to je moc hezky řečeno. To jste řekla hezky. To jste řekla hezky. Jak to bude letos? Letos máme betlémskou kapli znovu pronajmutou, připravenou na to, abychom se s vámi sešli. Opět je to na vánoční čas. A těsně před Vánoci, poslední víkend, a vnímáme i s těmi obavami, nevíme, co se bude dít samozřejmě ve společnosti, ale věříme, že snad nebudou nějaké restrikce, takže to budeme moct uskutečnit. Ale co je důležité, že právě s tím, co se teď děje a co prožíváme, tak vnímáme, že bychom chtěli velmi, velmi poprosit všechny diváky, všechny posluchače, všechny spřízněné duše, aby přišli pomoct a tentokrát vědomně, opravdu vědomně natáhnout světlou nitku za, ne za záchranu českého národa, ale za to konečné sjednocení pro vítězství, opravdu pro vítězství světla na zemi. A vědomně, ze všech těch dalekých koutů, protože nejenom, že betlémská kaple má v sobě obrovskou energii, nejenom, že nám to připomíná vlastně to Jana Husa, husitství, ale připomíná nám to možná v tom vánočním čase, že můžeme i tady tím maličkým činem, kdy každý budete držet tu světlou nitku za někoho, za nějakou krásnou vlastnost, ušlechtilou vlastnost, za nějaký čin, který se bude muset v tomto národě projevit. A dokud můžeme, bezbolestně. Zatím nejsou žádné dramatické, extra dramatické chvíle, kdyby jsme fakt nemohli, tak bychom si přáli to s váma prožít. My samozřejmě připravujeme tento večer, bude mít trošku, bude malinko jiný než ten první, budeme tam mít i hosty a bude méně vstupenek, aby jsme to dokázali ukočírovat, ale uvidíme podle zájmu. Ale chtěli bychom vás tam pozvat a další věc, kterou bychom vám chtěli říct, že jsme začali hodně působit v Liberci ve spolupráci s Mozaikou, je to agentura, nebo ano, taková agentura ve spolupráci s Jedličkovým ústavem a tam v jejich sále hrajeme divadlo, máme tam společenské večery, povídání, kulturní vystoupení. Takže nás tam taky můžete navštívit a byli bychom rádi, protože dokud to půjde, tak bychom se společně se ženou s váma chtěli podělit o mnoho myšlenek a o mnoho inspirací, které teď tady třeba ještě nezazněly a zazní příště. A třetí věc, kterou bych chtěl ale vyzvat muže, a to je, že se chystá mimořádná česká konference, která sice svůj úkol splnila, ale v tomto mimořádném, opravdu velice mimořádném čase, situaci, která nastala na planetě Zemi i v naší Zemi, je potřeba mimořádných činů. A věřte, že tentokrát to bude úplně jiná konference, než jsme zažili za posledních těch 10 let. A chtěl bych vás na to pozvat, pokud někteří z vás máte zájem se společensky, ale myslím i, skoro bych řekl, bojovně, zapojit na záchranu a ochranu této země, tak vás zvu na českou konferenci. 28. listopadu. 28. listopadu. A nevím, jestli se to stihne. Jo, všechno se dozvíte určitě na stránkách. Na stránkách se určitě dozvíte. A můžete samozřejmě nás podpořit v našem snažení koupit našich výrobků, protože přiznáváme, že ta doba začíná být na řezbáře a řemeslníky náročná. Takže budeme i tady v tom rádi, když si vzájemně budeme pomáhat. Protože nejenom my, já to vidím na spoustu jiných místech, bude to velmi zajímavé a bude to asi i výživné, abychom se z každého z nás ukázalo, jak moc nám záleží na těch druhých. Ano. A jak to myslíme vážně? No. Nebo ne? Určitě.
Vy teda pracujete se dřevem a děláte spoustu krásných věcí, výrobku. A já jenom chci podotknout, že děláte i osobní mandaly ze dřeva. Jo, a to je opravdu nádhera. Že si lidé u vás můžou objednat. Ano. Svoji osobní mandalu nebo na Vánoce někomu blízkému mandalu. Tyhle ty mandaly jsou výjimečné. Teď jsme dokonce zjistili... No to krásnou energii. Že oni... Dostala se k nám fotografie DNA z Šrobovice. Oni jsou různé. To DNA má jejich víc. Ale když ji vyfotíte z vrchu, tak ona vypadá jak mandala. Hmm. A v některých těch fotografiích jsem viděl, že vlastně se odráží to, co tam vlastně tam začali vyrábět, vytvářet. A to nebyl záměr. A je tam spoustu dalších věcí, které nám právě teď posílají zpětnou vazbu naši zákazníci. A má to obrovskou energetickou sílu z přírody, těch stromů, který znovu musím říct, že nebyly ty přírody, tak to bychom nedali už vůbec nic. Ne. Jako běžte do přírody a navazujte vztah, navazujte kontakty s přírodou, ze stromy a... A pomáhajme jí taky. Jo, můžeme vzít sebou pytel a čistit o odpadu, rozhodně. Od plastu, které se jen tak nerozloží. Když jdete na procházku do přírody, jenomte si sáček igelitový. A cestou zpátky do toho nazbírejte pár odpadků a ten les vám bude vděčný. Ano. A věřte, že při příští návštěvě zažijete něco výjimečného. A zanechávajte tam krásné myšlenky. To ano. Rozhodně. Ano. A rozhodně. Určitě, no. Tak jo. Co bychom tak vzpomněli úplně na závěr? Přání? Já mám jedno přání, tak můžu začít. Já bych přála, aby se lidé probudili ve svém srdci a aby láska vyhrála nad tím vším, aby zvítězila nad lží a nenávistí, prostě nad zlem. To je moje velké přání, láska, srdce. K tomu se musíme přidat určitě. No, určitě. To je nádherný přání. Abychom nalezli v srdcích zase radost, vzájemně si pomáhali, byli k sobě laskaví, abychom druhé obdarovávali svojí pozorností, svojí přízní. Já bych tentokrát k tomu ženskému přání měl jedno mužské přání. Přál bych si, aby muži v české zemi, probouzeli připravenost, odvahu a byli na stráži ve svých myšlenkách a možná i někde vevnitř, možná ve svém citu. Aby včas vyslyšeli troubení, možná zůry, možná volání vnitřní. A v tu chvíli vyleštěte svoje zbroje, sedněte na koně a sejdeme se. To je takový hezký obraz. A naše ženy, nebo ženy dříve, svým mužům, ať už byla jakákoliv takováhle náročná situace, tak ženy jim vyšívaly na ty košile určitá znamínka, aby se vrátily. To byly malinký znamínka. Tak možná bych vyzval ženy, aby začaly mužům do košil vyšívat něco podobného a ta košile, aby ženy posvětily na svém oltáři a zakotvili do ní tu největší ochranu a sílu, aby muž, až bude potřeba, si mohl oblíknout. A nejenom, že půjde vyhrát, ale že se vrátí domů. To bych si přál, aby to teď zní bláznivě. Tak musím připomenout, že opravdu jsme ve velice mimořádné situaci a nebereme to na lehkou váhu. A já se těším, že budu moct být součástí té spanilé jízdy.
mnoha mužů v Čechách, na Moravě i na Slovensku, která teď ještě není nikde vidět, ale věřím, že bude. Protože nemůžeme to nechat být. To si přeju a přeju si, aby to všechno nakonec dobře dopadlo. A možná měl bych ještě jednu věci, ještě jednu, jestli můžu. Při volebních kampaních jsem se zaslechl pár lidí, kteří měli na jazyku už skoro, že by chtěli říct a Bůh s námi, ale neřekl to. A zase tam byla ten strach z té víry a z toho. A já bych to teď chtěl ještě tomu dodat. Chtěl bych opravdu dodat Bůh s námi. A přeju si to, aby Bůh s námi zůstával. Aby jeho, nebo kéž tvá veliká dobrota a milost zůstává s námi. Kéž nás provázíš ve všech časech v této krásné zemi, v Bohemii. Kéž najdeme ten ráj, pozemský ráj. A kéž tvé království jednou společně oslavíme v díku tobě, Pane. Je tady spousta skvělých lidí a věřím, že mnoho dalších se probudí. A já bych si přál, aby jsme to všichni společně mohli prožívat. A ten čas, který přijde teďko, ten nám tomu bude pomáhat a zároveň nás tomu bude velice vyzývat. Tak buďme bdělí. Nashledanou. S Bohem. S Bohem. Boje. Ano. Kéž by se tohle navrátilo. Přesně.